So maybe I can ask the questions that you said to save for now. We're starting, right? So my first question was about, you mentioned the sense of I, the sense of I am. And for you, in your experience, does the sense of I am still arise? And is it simply seen as just another arising and discarded? Or does it just not arise at all? Takže otázka je o tom pocitu já, jestli ten pocit já už je ve stavu osvobození pryč a basta, anebo jestli je to něco, co povstává jako jiné pocity, co se objevuje, co může povstat. Let me approach that slightly differently. Let me say that the sense of separation is a kind of actual contracted energy. Pocit oddělenosti, já k tomu přistoupím trošičku jinak, ten pocit oddělenosti je v podstatě stažená nebo kontrahovaná energie. As I was saying last night, we probably don't notice that because it's always been with us. Protože to tak pro většinu z nás vždycky bylo, tak je to něco, co si ani nemusíme uvědomovat, nebo nemusíme si toho všimnout. If you like, you could say that is the real sense of I am, in the sense of I am a separate person. Rather than it being a thought, it's like a contracted energy. Je to pocit zakoušení toho, já jsem ve smyslu kontrahované energie, která je oddělená. Now what can happen in awakening and liberation? Co se může v probuzení a v osvobození stát? So let's say in liberation. Řekněme v osvobození. It doesn't have to happen like this, but it's sometimes reported like this. Nemusí to tak být, ale někdy to tak je. Is that there can be a complete loss both of that sense of contraction, že se úplně ztratí ten pocit kontrahovanosti and any sense of what I call localization. A pocit jakoby nějaké lokalizovanosti někde. So that for a period of time, pretending that there is such a thing, představíme, že teď nějaká taková věc je. There is neither contraction nor localization. Že není ani ta staženost, kontrahovanost, ani lokalizace do určitého. So it's known that, for example, awareness is not my awareness. Že ani není rozpoznáváno nebo rozlišováno, že vědomí není mé vědomí. If you like, awareness is everywhere equally. To vědomí je rozprostřeno všude stejně. Which means that it's nowhere. To znamená, že jakoby nebylo nikdo. Because when awareness is seen to be everywhere equally, protože když to vědomí je rovnoměrně rozprostřeno, there's no space. Neexistuje jakoby prostor. Space seems to exist because awareness seems to be here, and therefore there's a there with space in between. Prostor vytváří vědomí vzdálenosti nebo vzdálenosti mezi dvěmi body, tady a tam. So when it's seen that awareness is everywhere, že když je nahlédnuto nebo zakoušeno, že vědomí je všude, there is no here, there is no there, there's no space in between, so to say that it's everywhere no longer makes sense. Že ani říkat, jako v tom vědomí rozprostřeném není pocit tady, není pocit tam, to vědomí je přitom všude stejně, takže říkat, takže ani nemá smysl říkat, že vědomí je všude. This is what Nisargadatta means by I am that. To je tím myslí Nisargadatta, když říká já jsem to. If awareness is equally here and there, because we have to use these words, then I am that. Pak, když je to vědomí rovnoměrně rozprostřeno, tak prostě ve slovech používaných
bychom řekli, já jsem to. This is not a philosophical statement. Není to filozofické tvrzení, It's simply an attempt to describe what's actually seen as liberation. je to prostě, pakliže je to jenom pokus vyjádřit to, co je vnímáno ve stavu osvobození slovy. Now, what happens invariably, Co se stává, and I'm saying invariably only because I don't know of any cases where this does not happen, a stává se to bez rozdílu. Proč říkám bez rozdílu? Protože nevím o žádném případě, kdyby tomu tak nebylo. so maybe it's not invariably, maybe I'm just ignorant of the exceptions, I don't know. Možná, že jenom neznám ty výjimky. But what happens invariably Ale co se děje? is that the sense of localization returns. Že ten pocit lokalizace se vrátí. It may return after a short while, it may return after a long while. Může se to vrátit po delší nebo kratší době. It doesn't matter, it has no importance. Nemá to význam. Once it's been seen that I am that, and this is an arising of unconditional love, it's been seen. Bylo to prohlédnuto, že já jsem to a že je to povstávání nepodmíněné lásky a bylo to prohlédnuto, už jako by to proběhlo a ten pocit se může vrátit. So eventually the sense of localization returns, that there is, as it were, a locus of awareness here, let's say. Pak ten pocit vědomí lokalizovaný do těla se může vrátit, But the energy of contraction does not return. ale ta kontrahovaná energie se nevrátí. So insofar as the I thought means that sensation of an energy of contraction, that does not return. Už se nevrátí ten pocit kontrahované energie já. But any thought is possible. Any thought is possible. Any thought may come up. Ale myšlenky mohou povstat jakékoliv. Comes up, falls away. Comes up, falls away. Jakékoliv myšlenky mohou povstat a zaniknout zpátky. The real difference is that it's seen that the mind which seems to generate the thought does not exist. Ten hlavní rozdíl je v tom, že je nahlédnuto, že neexistuje mysl, která by ty myšlenky generovala. So a thought arises out of nothing, falls back into nothing. Myšlenka povstává z ničeho a zaniká v ničem. So it's not generally taken very seriously anymore. Takže už těm myšlenkám není přikládána taková váha. Because, as it were, there is no one in there listening to it. Protože zde není osoba nebo někdo, kdo by těm myšlenkám naslouchal. Might be taken a bit seriously for a little while. Může k tomu být přiložena určitá váha. There might still be neurotic patterns in there that pay a bit of attention to the thought. Pak, když zůstanou nějaké neurotické tendence, tak těm myšlenkám mohou na nějakou chvíli přilnout. Can't sustain that interest for very long, and so the thought just dies away again. Any thought, an I thought or any thought. Ale zase to zanikne zpátky, protože ten zájem jakoby tu myšlenku nevydrží dlouho. Tou myšlenkou mohu myslet i myšlenku já. The thought that this is not liberation? The thought comes up that this is not liberation? Well, it could do. Anything's possible. Any thought, any feeling, any sensation, any phenomena is possible. Comes up, dies away again. It's just that when if you like, when the self's been seen through, then the mind has been seen through, and so there's no longer anyone in there who's particularly interested. So there might be a bit of interest in it. But generally,
tends to die away again. If we're talking about both awakening and liberation, we're talking about an energy shift. We're not talking about a change in an idea or a new thought, or even a change in a pattern of thought. We're talking about an energy shift. And in that energy shift, usually a lot of neurotic energy is lost. Hovoříme tady o posunu energie, ne o tom, že mysl přijme nějaký náhled nebo nějakou myšlenku. Hovoříme zde o energetickém posunu, v jehož rámci se obvykle ztratí mnoho neurotických tendencí. But not necessarily all the neurotic energy. Ale ne nezbytně nutně všechny. Some neurotic patterns run very, very deep. Některé ty neurotické vzorečky mají sílu. And so they may go on rumbling and moaning and whinging a bit. And so what? Exactly. You took the words out of my mouth. Některé ty tendence tam mohou pořád mít jako chuť kverulovat a pořád dělat nový vlnění, ale no. And so what? Just thoughts coming up, dying away. Because there's no one inside paying them a lot of attention anymore. They come up, they fall away, they come up, and they fall away, and eventually the mind just gets bored with them. Because there's no one listening to the story, the mind just kind of gives up on it. And my feeling is that whatever neurotic energy, let's say, is left, it just gradually, over the appearance of time, tends to just unwind and die away. But if it doesn't matter, it makes no difference. So what? Ty neurotické tendence mají, že generují myšlenky a těm myšlenkám není věnována pozornost, protože není nikdo, kdo by zůstal proto, aby jim dával pozornost, tak tu mysl to nakonec unaví nebo znudí a přestane ty myšlenky generovat. A nebo ne. One of the most delusory ideas about this jedna z pomílených myšlenek is that in some way I'm not good enough. Je, že já nejsem dost dobrý. So I have to work to make myself good enough. Takže musím pracovat na tom, abych se zlepšil. Goes back to what I was saying before about low self-esteem and masochism. A jsme zpátky u toho, o čem jsem už mluvil, jako o nízkém sebevědomí a o tom masochismu. So I've got to make myself good enough by stopping my thinking. Musím se tedy zlepšit nebo udělat se lepším tím, že přestanu myslet, že ovládnu své myšlenky. Or I've got to make myself good enough by stopping my negative thinking. A nebo musím ovládnout své negativní myšlenky. Or by becoming more virtuous. A stát se cnostnějším. Or by becoming more spiritual. Duchovnějším. Doesn't matter what, it's all the same stuff, it's all I'm not good enough. Ale to všechno povstává z toho přesvědčení, nejsem dost dobrý. And it's all equally crap. Ale je to všechno. And I have to become liberated is Yes, the same. equally, absolutely, yes. But even though there's such a thing as liberation, there's an I and there's liberation, and somehow they have to be brought together. Crap, equally crap. But this And also, and of course, I mean, this gives rise to some of the most entertaining and painful stories.
stejně tak ta potřeba, měl bych se stát osvíceným, tak je to zase ta myšlenka, jsem tady já, je tady osvícení a nějakým způsobem se to musí dát dohromady. Z toho povstávají z toho povstává spousta zábavných historek. One of which has spread out from America like the plague recently. Jedna z těch her na tomhle založených, která se rozšířila z Ameriky, Which is the plague of positive thinking. To je ta hra o pozitivním myšlení. Not that I'm saying there's anything wrong with thinking positively sometimes. Já neříkám, že myslet pozitivně někdy není v pořádku. But the plague of positive thinking is it's a new way for people to torture themselves. Ale je to zase prostě jenom hra o tom, jak se lidi mohou bičovat sami sebe ve jménu toho pozitivního myšlení. I can never afford the luxury of a negative thought. Nikdy si nemohou dovolit ten luxus myslet si něco negativně. I think I've actually seen a book with that title or subtitle, You Can Never Afford the Luxury of a Negative Thought. Dokonce jsem už viděla knihu, která měla tenhle titul. Nemůžete si dovolit luxus negativního myšlení. I can't tell you what negative thoughts that brings up for me. Nemůžu vám ani vyličit, jak negativní myšlenky to vyvolává ve mně. So we've invented a new religion, the religion of positive thinking. Takže máme tady nové náboženství pozitivního myšlení. Well, guess what the average psyche does if it's only allowed positive thoughts? Co udělá průměrný psycholog. No. průměrný Duše. Dost pochopíme následně, jo? It goes crazy. What happens to the shadow? It goes crazy. Pro duši pak, když se jí zakáže její stín, tak prostě ta mysl se zblázní, protože se s tím neumí poradit. There are people out there torturing themselves because they allowed themselves to have a negative thought. Lidé se tím, někde s tím dokáže bičovat, že prostě nedovolí si negativní myšlenky. In psychology, this is known as a secondary problem. V psychologii je to známo jako sekundární problém. First you have a problem, a primary problem. Well, it's not necessarily a problem, just let's stick with that word. Nejdříve máme primární problém, nemusí to být problém jako takový, ale jenom říkáme tomu tak. First you have an angry thought. Máte prostě zlostnou myšlenku. Well, that's not really a problem at all. To rozhodně není problém. Now you give yourself a secondary problem. You feel guilty because you have an angry thought. Now you've really got a problem. Když na základě té špatné, té zlostné myšlenky k tomu přidáte pocit viny za to, že ji máte, tak tím vytváříte sekundární problém a to už problém skutečně je. And now you can probably give yourself a tertiary problem. Now you can feel depressed that you felt guilty that you had an angry thought. So now you have three problems. Pak z toho můžete vyrábět terciální problém, že jste v depresi z toho, že jste se cítili vinni za to, že jste cítili tu zlostnou myšlenku. I really don't think it's a good idea for somebody to come from England to Europe and advocate burning books. Asi to není dobrý důvod, aby sem přijel někdo z Anglie a obhajoval pálení knih. And I wouldn't usually do it. A obvykle to nedělám. But in the case of The Secret, I'm tempted. Ale v případě knihy Tajemství jsem v pokušení. Do you speak more a bit about that book, because I don't know quite what you are talking about. No, I won't speak. So it's a book about positive. You can go and Google it. We have this phrase
England, which was actually first used by a very unfortunate Prime Minister of ours, which is giving things the oxygen of publicity. I do not want to give the oxygen of publicity to The Secret, and I already regret mentioning it. Somebody, if you put this on YouTube, somebody may see it, and as a result of this may go and buy a copy of that book, and I will regret having mentioned it. Taky se ptal, co to je za knížku a že říká, že oni nechce mluvit a že už lituje, že toho udělal, protože někdy, když se o věcech mluví, tak jakoby se vyživují tím, že se jim dává pozornost, tak basta. As I say, there's nothing wrong with thinking positively. I'm not saying that. Rozhodně neříkám, že je něco špatného na to myslet pozitivně. But like everything else, when you turn it into a religion and an obsession, you get into trouble. Ale když z toho uděláte náboženství a berete to fanaticky, tak to problém je. I read a very good definition of superstition the other day. A superstitious belief. Nedávno jsem četl dobré vysvětlení nepodloženého pověry. A superstition, according to this book, is an improbable belief held with insufficient evidence. Pověra je nepodložená víra s nedostatečným důkazem. Virtually every belief you come across in religion, in the esoteric spiritual paths, in New Age thinking, comes under that definition. It's an improbable belief held with insufficient evidence. Všechna nová náboženství nebo New Age hnutí v podstatě se dají pod tenhle deštník těch nepodložených, nedokázaných věr, jakoby zastřešit. That's why you don't usually find mystics coming out with these beliefs. Proto mystikové s ničím takovým nepřicházejí. Because the mystic knows that they do not know. Protože mystik ví, že neví. This energy shift that you're talking about before, can this happen bang? Yes. And also over time, Yes. as it is? Yes. So if that happens over a long time, can it be sometimes hard to be recognised? It can sometimes be impossible to be recognised. And even if it happens bang, if there's no knowledge about this and no understanding about it, it can also be hard to recognise. It may just be experience that there's been a shift in the psyche without any understanding of what that's about. So anything's possible. I mean, we're talking about liberation, therefore anything's possible, and we're also talking about something that doesn't really exist. So yes. I think the only thing you can say is that if it happens suddenly, maybe it's more likely to lead to somebody sitting in a chair gabbing about it, because it's kind of more noticeable. The changes are more noticeable. That's all you can say. Ten proces osvobození může být buď náhlý, anebo postupný. A je možné, že toho postupného si člověk vlastně ani nemusí vyvšimnout nebo si ho být zřetelně vědom. Je možné všechno. Je možná pravděpodobnější, že když o tom člověk by mluvil veřejně, tak že spíše by mluvil o tom náhle, nebo že tenhle typ lidí by o tom mluvil, protože je to tak
povšimnutelné. Je to zřetelné. Když tomu dojde náhle, tak je Když to zřejmější. You were talking about awareness before and the localization. Do you perceive awareness as localized? You said that Yeah. at the Yes. The answer is yes. But I don't see it as localised, it's simply localised. Yeah. And eventually, I think I've not come across an exception yet, but there may be exceptions. I think that's always the case, that eventually localisation returns. It might be after a very long period, but eventually it returns. And you do that, there's something else important to say about it there. To vědomí se obvykle vrátí, že se lokalizuje. Je to ve všech známých, Richardových známých případech je to tak. But there's a trap here. Ale je tam past. That period of, let's call it non-localization, can feel like a very blessed state. It can feel like a very blessed state. To období, kdy vědomí není lokalizováno, to rozprostřené vědomí, může být zapouštěno jako velmi blažený stav. Therefore, when it inevitably comes to an end, Takže když to skončí nevyhnutelně, the individual can feel that something's been lost. Tak ten jedinec může cítit, nebo člověk může cítit, že něco ztratil, že o něco přišel. And they can then set out on another hopeless search. Mohou se vrátit na další beznadějnou cestu. Another hopeless search, for a blessed state, what seems to be a state, which cannot be found. Mohou se začít snažit o ten blažený stav, který ale není možné najít. The antidote to that possible problem, let's call it, co se k tomu dá říct, k tomu jakoby problému, is to remember the Zen saying, je pamatovat si to, co říká Zen, or rather the Zen description, nebo přesně popis Zenový. First mountains are mountains, then mountains are not mountains, then mountains are mountains again. You get it? Nejdříve jsou hory horami, pak hory nejsou horami, pak jsou hory zase horami. So there's no need for me to gloss it. because then the aspect of the absolute, the awareness, does not seem to be that obvious. Neither energy, I would not doubt about the awareness. If you are getting it localized, it seems that it does not need to be obvious as an aspect of the absolute of just simple being. It's not a question. Right. And even if it was, I didn't understand. You were talking about the three aspects of the Satchitananda thing. that thing, and you said that the energy and the awareness, consciousness, awareness Consciousness, whatever. is obvious, Yeah. and the awareness does not seem to be obvious Does it? as the energy. Well, to me. If you get in... Sorry. It's nearly 6 o'clock, don't worry. Takže jestli to chápu dobře, když se ta lokalizace vrátí zpátky, jakoby, takže ten pocit té energie je zřejmý, ale že to vědomí už, ta zřejmost toho vědomí se může trošičku ztratit. I think this may be because awareness and consciousness are very tricky words. Vědomí může být někdy zavádějící jako pojem.
There are people who talk about this and write about this who will not use those words. Jsou lidé, kteří o tom píší a jsou lidé, kteří s tím se to slovo snaží vyhnout. And I really understand that. A já tomu rozumím. The problem is that we hear the words awareness and consciousness and we almost have to personalize them. Když ta slova slyšíme, takže to obvykle dáme do souvislosti s osobním vědomím. So we have to think of it as my consciousness, my awareness. Takže jako bychom si museli myslet, to je moje vědomí, moje. And before we know it, we are infected by another plague spreading out from America. Tak se do toho ještě přidá další vlna z Ameriky. And this is the plague of reaching enlightenment through developing my personal awareness. Která hovoří o osvícení, nebo osvícení dosaženém rozvojem mého osobního vědomí. It's such a great money spinner. Je to velká Pračka peněz. práčka peněz. I could direct you to some websites where you could spend thousands of dollars doing course after course after level, 27 levels of development of personal consciousness, and then enlightenment guaranteed. Nabízí nějaké webovce, je nabízeno 27 úrovní rozvoje osobního vědomí a jako byste na konci měli garantováno osvícení. This is just one of the reasons it's unwise to use these words, consciousness and awareness. Že v určitém smyslu nemusí být moudré ty pojmy vědomí používat. Nevertheless, there are things that I feel drawn to trying to explain about this, which I can't explain in any other words. Ale když to chceme hovořit, tak se těm pojmům nemohu vyhnout. But when I talk about consciousness or awareness, it is not your consciousness, your awareness, my consciousness, my awareness. Ale když mluvím o vědomí, není to moje nebo vaše vědomí osobní. And consciousness and awareness cannot be developed. They just are. Vědomí nemůže být nějakým způsobem podrobeno procesu rozvoje nebo nějakého zdokonalování. Prostě vědomí je. Basta. They can be recognized. They can be recognized, but not by you. And I'm not picking on you. Not by any of us. They cannot be recognized by a person, but they can be seen. Vědomí nemůže být rozpoznáno osobou, může být nahlédnuto, ale ne osobou. But it can be localized to a person. Yes, well, not can be, it is. It is. In this case, you know, we went for a walk in the park this morning, and there was a lot of consciousness out there, localized in dogs. To vědomí se může lokalizovat. Když jsme byli dneska ráno na procházce v parku, tak tam bylo hodně vědomí lokalizováno ve psech. We noticed that no dogs have paid to be here today. Litujeme, že dneska That is because dogs have no sense of personal awareness that they need to lose. Psi nepotřebují svoje osobní vědomí ztratit. Dogs already are liberation. Dogs already are unconditional love. Psi už jsou nepodmíněná láska, psi už jsou osvobození. Dogs already live in this.
si žijí v tomhle. Maybe can I just ask, just for fun, curiosity, if there is no sense of localization, is your opinion could be for somebody dangerous? Like, No. if someone has no localization, it seems to me as he doesn't know where he goes. Yeah, it will seem like that. Yeah, so, Wait so he till it can be happens. crushed with a gun. Wait till it happens, then you'll see. There's no space at all. Otázka byla, jestli to může být nebezpečné pro někoho, kdo nemá pocit lokalizace, tak si může v tvé No, jakože třeba, že neví kam jde, že do něj narazí. Bez orientace. This is really important. This is the revelation. To je Zjevení. It does not need a person for everything to simply go on perfectly satisfactorily of its own accord. That's the revelation. To zjevení nebo ten náhled, odhalení je, že to nepotřebuje osobu pro to, aby všechno fungovalo svým vlastním během. This is the revelation that there is no person and there does not need to be a person and there never was a person and yet everything still manages to go on perfectly satisfactorily of its own accord. That's all we've been talking about for a day and a half, one afternoon and one evening. To je to, o čem jsme tady jedno odpoledne a jeden večer mluvili, že to může fungovat samo sebou a nepotřebuje k tomu žádnou osobu. Let's take a few descriptions of this. Můžu to popsat? Nathan Gill, who gives talks and writes about this in England. Nathan Gill, který o tom hovoří a píše v Anglii. Nathan Gill lives in a very rural, beautiful part of England, quite close to where I live. On žije v zemědělské oblasti nedaleko mě. One day Nathan gets onto a bicycle and starts cycling down a lane. Jednou Nathan sedne na kolo a jede někam. And then there is no one cycling down the lane, and yet cycling down the lane is still happening. A najednou není nikdo, kdo by na tom kole jel a přesto se to jetí na kole děje. Tony Parsons walks into a park in London. Tony Parsons jde do parku v Londýně. And then there is no one walking through that park. A najednou není nikdo, kdo by tím parkem šel. And yet walking through the park is still happening. Ale to, že se děje kráčení parkem, se děje. And that's all we've been talking about all this time. A o tomhle tady celou dobu mluvíme. That's the revelation. To je to, ten náhled, to zjevení, ten objev. All the phenomena that we associate with being a person Všechny jevy, které spojujeme s tím, že jsme osobou, are perfectly capable of arising for themselves without there being a person. mohou existovat sami o sobě, aniž by tam ta osoba jako taková byla přítomna. And I've just had the cut your throat sign, and I was just thinking that would be a really good place to stop. So we'll finish there for today. So thank you for being here. Thank you. Thank you.